Dobrý den, vážení diváci a posluchači. Dneska je náš host Radka Denemarková. Dobrý den. Česká spisovatelka, dramatička, literární vědkyně, scenaristka, literární překladatelka a dramaturgyně. Jediná z českých autorů, která obdržela prestižní cenu Magnesia Litera až čtyřikrát. Pro nejlepší v různých kategoriích, pro nejlepší prózu roku, nejlepší knihu v kategorii publicistiky, nejlepší překlad Herty Miller, jako nejlepší překlad za překlad románu Herty Millerové Rozhoupaný dech a naposledy za román Hodiny z olova v kategorii kniha roku. Takže obdržela ještě taky další nominace a ceny a ocenění v České republice a v zahraničí. A vlastně Radka Denemarková je přeložena taky do 25 jazyků nebo kolem 25 jazyků, mezi jiným do slovinštiny. Já jsem překladatelka Radky Denemarkové do slovinštiny, jmenuji se Tatiana Jamnik a vlastně jsem do slovinštiny dosud přeložila 4 její romány a teď zrovna končím překlad dramata Spací vady. Radko, jako s ohledem k tomu, že do slovinštiny je přeložených více knih, dneska bychom mluvili spíše nejenom o jedné knize, ale tak obecně. A první otázka, protože ty jsi napsala hodně knih, myslím, že pokud jsem to přepočítala správně, je jich 9 a 7 z těch jsou romány. A vlastně, co se mi v tvé literatuře líbí, je to, že vlastně tvoje literatura je těsně spjata s životem. Takže vlastně problémy, které popisuješ, jsou vždy nějak taky aktuální. A jak se ti to podaří jako v knihách? Jak si vybíráš témata, o kterých pak píšeš, které dáváš do svých knih? Protože co je pro tvou tvorbu taky specifické, je to, že vždycky prolínáš více témat v různých úrovních a tak dále. Takže jak si vybíráš ta témata? No, já děkuju za otázku. Zase se potvrdilo, že když jsme domluvili tento rozhovor, že s chytrými lidmi já nechci vidět otázky dopředu, protože ty otázky nebo rozhovory mají být spontánní a mají člověka donutit přemýšlet tady a teď. A pro mě skutečně literatura je těsně propojená se životem, já to neumím rozdělit. Já si myslím, že skutečně platí, že autoři, kteří žijí literaturou, nepotřebují psát memoáry, životopisy a tak dále, protože všechno je zakleto i do románů, do jakékoliv práce, protože v každé té knize je otisk mého já v té které době. A je to tak, že já si témata nevybírám, témata si vybírají mě. Protože mně se v životě velice často stalo, že jsem si řekla, že zpracuju nějaké téma, nebo že mě zajímá, nebo v tu chvíli a okamžitě život něco zorganizoval jinak, nebo se stalo v té době, která nám je přidělená, my si dobu nevybíráme. A mně se vždycky líbilo na autorech, které mám ráda a je jedno, o čem píší, že vždycky je tam otisk toho, čím žijí, čím se trápí a nějakým způsobem v literatuře mapují choroby své doby. Protože to slovo humanismus, to slovo, které já mám ráda, právě obsahuje, že člověk prostě není lhostejný k tomu, v čem a jak žije on sám a hlavně v čem a jak žijí ostatní. A literatura umí zachytit esenci všech problémů. A to jsou problémy na osobní rovině i na té společenské. Takže mně se vždycky dějí abych mluvila konkrétně, abych jenom to nezobecňovala. Vždycky buď se mi stalo, že jsem se dostala do nějaké společnosti, která mi odkryla určité problémy nově, jako třeba byla Čína.
nebo se mi stalo, že jsem se ocitla v bodě nejistoty, zpochybnění, kdy jsem nově promýšlela věci. To znamená, když mi například zemřel táta, tak jsem překvapivě napsala černou komedii Spací vady, protože jsem se poprvé zamýšlela nad tím, jak vychovával mě, jak se choval k jiným ženám a proč je pro tento svět podstatné, jestli žijeme v kůži muže nebo ženy, proč stále není rovnoprávnost. Nebo se mi stalo, jednu knihu jsem napsala, s kterou jsem se trápila 8 let. Ta vlastně vznikla za velice hraničních okolností. Než jsem šla na volnou nohu v roce 2004, tak jsem mimo jiné pracovala i v divadle na Zábradlí. Tam došlo k nešťastné události, kdy divadelní režisér, velice talentovaný, který trpěl maniodepresivní psychózou, spáchal v roce 1999 sebevraždu a v závěti zaúkoloval spoustu lidí a mě mimo jiné tím, abych o něm napsala knihu. Což samozřejmě je věc, která mě nesmírně tížila, protože já bych si to téma dobrovolně nikdy nevybrala, ale vlastně jsem to pak zpracovala jako obecný příběh člověka, který je umělec, velice talentovaný, co to znamená žít s touto nemocí a co to znamená žít v určité době s takovým talentem. Takže důvod napsání různých textů je opravdu spojený naprosto hluboce s životem. Já si myslím, že to má tak každý autor. Právě proto nikdy nefunguje literatura jako produkt. Nikdy nefunguje literatura, kdy lidé tak jako píší, že se jednoho dne probudí, trochu se nudí a rozhodnou se napsat knihu, jenom aby na ní viděli své jméno, nebo berou literaturu jako hobby. Samozřejmě, ať si to ti lidé dělají, ale s literaturou, skutečnou literaturou něco takového nemá nic společného. Navíc nejde jenom o témata. Já jsem se rozhodla, což je mnohem těžší, ale zase mě to víc baví a je to větší risk, že každému tématu nebo každé téma, že si zaslouží jiný jazyk. A to je obrovská práce, po každé znovu. Zase, abych byla konkrétní, tak třeba kniha Peníze od Hitlera, tam to je taková hozená rukavice univerzitním, nadutým, mužským názorům, že pokud zpracováváme vykloubená nebo velice náročná témata z historie, musíme je zpracovávat objektivizujícím stylem, aby fungovala. A já jsem to vyzkoušela, že ten příběh zpracuju sugestivním, emocionálním způsobem a ono to skutečně jde a funguje, protože se to dostane čtenáři pod kůži. Pak jsem napsala jednu knihu Příspěvek dějinám radosti. To měl být takový mentálně vlaštovčí jazyk. Takže to bylo jazyk něco mezi esejistikou, prózou a poezií. A knihu Hodiny z olova, tam mě hodně ovlivnila četba Konfucia a vůbec čínské lyriky. A já jsem chtěla ta zásadní, vlastně na první pohled velice brutální témata zpracovat jazykem, který dává možnost několika výkladů. Stejně tak, jako je v čínské filozofii, že každá otázka má několik odpovědí a každá odpověď vyvolává mnoho dalších otázek a žádná není, ani otázka, ani odpověď není správná. Takže já se jí trošku bojím, co se mi v životě děje, protože člověk pak samozřejmě přitahuje i různé lidi, různé situace, ale myslím si, že důležitá je i v životě spisovatele otevřenost. Moc nevěřím na ty slonové věže, kam se autor zavře, což jde do určité míry. Jestli takhle stačí odpověď. Ano, děkuji. To si krásně popsala. A vlastně teď si zrovna ve Švýcarsku na rezidenci, což je taková jeden takový únik trochu z toho každodenního světa, v podstatě, kde jsou povinnosti a všechno. Takže vlastně a píšeš na dalších 2 knihách. Ale vlastně, jestli ještě jedna věc, co jsem, nebo prostě já jsem si to spíš jako ta témata, nějak jsem se uhnula na ta témata, že jednou si říkala, že vlastně že vždycky se budeš zastávat
nebo mluvit za oběti. Kdokoliv by byl oběť. Protože jako většinou v tvých knížkách jsou hrdinky, teda ženy, nebo prostě lidé narození v kůži ženy, nebo lidé s vaginou, jak to krásně říkáš, nebo jak se tomu říká česky, prostě je to nadsázkou řečeno, jako zdůrazňuješ tu podstatu, že v podstatě, no ale vlastně ta otázka obětí a viníků se krásně ukazuje, nebo to si rozebrala v románu Peníze od Hitlera. A zdá se mi, že prostě je to něco, co i nás, jako co vidíme kolem nás každý den. Jako na jedné straně ty bohaté lidi, na druhé straně jako pár bohatých lidí, na druhé straně davy chudých lidí, nebo prostě lidí, kteří žijí za $1 denně a tak dále. Takže vlastně, jestli můžeš něco říct, no a vlastně si říkala i něco o tom, že vlastně to téma oběti je spojené s 20. stoletím. A vlastně ta trilogie středoevropského století, 20. století, což je A já pořád, Kdo to tluče, pak Peníze od Hitlera a Kobold, ano. Jestli můžeš prostě něco říct o té trilogii, prosím. Já bych se ještě vrátila jenom krátce k tomu slovu oběť. Pro mě to slovo oběť vlastně taky zavádí, pro mě jsou to hlavní hrdinové. A za ta dlouhá léta já jsem byla velice překvapená, jak málo lidí vlastně, kteří nemají takzvaně v tu chvíli zásadní problémy. Samozřejmě každý je soustředěný na sebe, ale jak málo lidí má hlubokou empatii vlastně k problémům druhých, což by vyřešilo polovinu problému, jenom vlastně rozumět tomu, že se někdo ocitne i v situaci nebo na okraji společnosti, aniž by to nějakým způsobem zapříčinil. Prostě ty těžké situace, ne každý se narodí třeba do rodiny, která ho podporuje, tak dále. Literatura, si myslím, může dávat právě hlas těmto lidem, může dávat hlas lidem, kteří prostě hlas nemají, nebo skupinám, kteří hlas nemají. A to neznamená, že to není kvalitní literatura, nebo že prostě ten svět neukazuje v celistvosti, třeba s černým humorem, s humorem, ironií, parodí a tak dále. Ten život je vrstevnatý, ale nesmí právě zapomínat na to, že někde všechny ty problémy pramení a že ten svět skutečně chce být obelháván. A pokud to nezvládají obory, jako je politologie a tak dále, kteří jako nebo různé já jsem vždycky alergická na různé ty ústavy a všechny ty diskuze odborníků, kteří nikdy nedokázali předpovědět, co se děje. A vždycky jsou sami zaskočeni, ale pak jsou samozřejmě elitářsky hodnotí lidi, kteří žili v minulosti a kteří to nějak nezvládli a tak dále. Takže pro mě je důležité ukázat člověka vždycky v nějaké situaci, v které se on sám nevyzná, jako my se nevyznáme v našich životech, jako se nevyznáme. Prostě vždycky je něco ještě v životech iracionálního. Já jsem začala psát vlastně první knihy nebo tu trilogii o prostoru, kde jsem se narodila, to znamená o Čechách, střední Evropě, východní Evropě. Proč je tady tolik tabu, proč je tady tolik problémů, které nechceme vidět, a protože to je úplně stejně jako na úrovni rodiny, pokud se nějak o problémech nemluví, pokud se zametají pod koberec, pokud se vytěsňují, každý problém i v osobním životě jedince, i v rodině, tak i ve společnosti, přes generace prostě vybublává a přináší nové problémy další. Prostě první krok je věc pojmenovat, jenom tak se společnost může uzdravit, pokud věci pojmenujeme. Pak v další fázi svého života, tím, jak jsem vlastně měla úspěch nejprve v zahraničí, hodně jsem cestovala, poznávala svět, ten svět má tolik podob, tolik barev, každý je i v Evropě bohužel uzavřený
v tom národním kotci a každý řeší jenom problémy svého státu, my jsme propojení. Prostě je tady nějaké lidstvo a já jsem součástí lidstva, takže další knihy už jsem psala i s ohledem na to propojení, což byla kniha Příspěvek k dějinám radosti o sexualizovaném násilí, protože považuji za naprosto zrůdné, jakým způsobem neustále v mnoha podobách všude na světě je prostě někdo, kdo se narodí jako žena, občanem druhé kategorie a má omezený počet rolí v životě. A to se neustále, i když kousek zase dokážeme k té rovnoprávnosti, zase se objeví doba jako dnes, kdy zase se to hodí všem těm politikům s patriarchálním myšlením, že zase jsme zpátky. Takže jsem potřebovala ukázat přes i staletí, kde se to vzalo, proč to lze tak těžce vymítit, protože tady to otroctví upevňují nejen muži, ale ženy. A co to všechno znamená, protože spousta lidí neví třeba, co je feminismus. To slovo nepoužívám, protože tyto lidi maté, takže používám, že jde o lidská práva pro všechny. Proti tomu snad nemůže nikdo nic říct. Další kniha potom byla samozřejmě zážitky z Asie, z Číny, kde je skutečně novodobá totalita, brutální policejní stát. Bylo to jakési i varování, co to znamená pro lidskou duši, co to znamená pro rodiny, co to znamená pro různé typy lidí, jak je nesmírně nebezpečné, že tady je nějaká úzká skupina lidí, kteří jsou ultra bohatí, nepotřebují být tak bohatí, kolik 100 milionů lidí prostě umírá hlady a do toho jenom proto, že je někdo bohatý, jakýmkoliv způsobem, když je to gauner a měl by být ve vězení, tak najednou ta společnost obdivuje jenom toto. Redukovali jsme společnost na toto bohatství a zároveň tyto společnosti, a to je i v Evropě, nastává nová podoba chudoby a to je naprostá chudoba duchovní. Prostě blbost, hloupost, nevzdělanost, najednou to není problém, což se ukázalo třeba v případě Trumpa v Americe. K tomu samozřejmě přichází to nebezpečí všech těch sociálních médií, kdy ta hlušina dezinformací, to nebezpečí, jakým způsobem třeba citliví lidé, jak rychle jim vymývat mozek, a to nebezpečí z různých stran. A vlastně já žiju v tomto světě, ale spíš mi jde vždycky o to ukázat esenci toho, kam ta společnost směřuje a varovat předtím. Já jsem třeba Hodiny z olova začala psát 2013 jako varování, že ten čínský model může být nebezpečím i pro zbytek světa. Ukazuje se, s hrůzou sleduju, že tomu tak je, ještě daleko brutálnější podobě a rychlosti. Stejně jako jsem varovala před koboldy, což jsou lidé, kteří mají vysokou inteligenci, ale absolutně nulovou emoční inteligenci, proto rychle s druhými manipulují, snadno lžou, pro ně je pravda lež totéž. A samozřejmě nastala vlna všech těch populistů, kteří se dostali k moci rychle. Takže já už se trošku bojím něco napsat. A v roce 2010 jsem použila jako postavu jako nebezpečí myšlení Ivanu Trumpovou, první ženu Donalda Trumpa, aniž bych tušila, že tato rodina bude spoluurčovat systém, ve kterém žijeme. Já si myslím, že vždycky je něco ve vzduchu, já si to tak jako ulovím a prosvětlím přes román. A bohužel se pak ukáže, že to je daleko nebezpečnější. Spíš mi vždycky o to uchovat i prostor pro lidi, protože jako oběti jsou různého druhu. Samozřejmě, když někdo řekne, já nevím, holokaust, tam ty oběti jsou jasné, ale jsou také různé oběti všedního dne. Jsou lidé citliví, kteří skutečně nechtějí třeba podvádět a lhát. Jsou lidé, kteří čtou a jsou hluboce vzdělaní, ale jsou zároveň introvertní. To znamená, a ti, co křičí. Protože vždycky je hezké přísloví, že prázdný buben nejvíc duní. To znamená, lidé, kteří nemají vůbec co říct, křičí nejvíc. A ti se dostávají k moci a ti zastrašují druhé, kteří jsou paralyzovaní. A já mám pocit, že právě ti citliví, vzdělaní, ti, co mají vědomí hodnot, vědomí kontextu, vědomí souvislostí, tak ty musím právě v této době chránit nejvíc. A to umí literatura. Ano, souhlasím. Vlastně, jak jsi zmínila tu Ivanu Trumpovou postavu z dramata Spací vady,
ať jenom vysvětlím pro slovinské čtenáře, že jde o drama s 3 postavami. Jedna je Sylvie Platová, druhá Virginie Woolfová a třetí Ivana Trumpová, jmenovaná Madame T. A vlastně ta hra byla v Praze, taky už jako byla inscenace v Pražském divadle na Zábradlí. No a teď jsem se trochu... Tak vlastně jsem chtěla říct, že bychom mohli na uzávěr prostě ještě se, jako když si říkala, že ta literatura nemůže být produkt, nemůže být jenom mít komerční funkci, tak vlastně je a ta Madame Tev, to je prostě, ona představuje všechno, co literatura není a co odrazuje čtenáře od čtení, podle mého názoru. Takže vlastně, poslední otázka, jestli nám můžeš říct, proč bychom měli dál číst, nebo ani ne tak, proč bychom měli dál číst literaturu nebo uměleckou literaturu, protože je to rozdíl. Proč umělecká literatura není jenom produkt a nedá se srovnávat s jakoukoliv zábavou, i literární zábavou. Děkuji za otázku. To se mě nikdo nikdy nezeptal a to je, já prostě nevěřím lidem, kteří nečtou třeba romány. Nečtou náročné romány a řeknu okamžitě proč. Já těmto lidem nevěřím, protože kdo čte prózu, poezii a tak dále, jednak je sám se sebou a nebojí se být sám se sebou. Jednak to rozvíjí fantazii a pokud má člověk rozvitou fantazii, imaginaci, umí si i v životě představit, co by to mohlo být. Zároveň to rozvíjí empatii vůči různým lidem, vůči vnitřním životům, vůči tomu, že není možné věřit fámám, pomluvám, prvnímu dojmu, že všechno je daleko složitější. Učí to jakési úctě k životu druhému, ať už se narodí v jakékoliv společnosti, ať už se narodí bohatý, chudý, černý, bílý, jakékoliv sexuální orientaci, protože prostě jsme lidé a všichni jsme propojení a velice, velice podobní. A zároveň si myslím, že pokud někdo nečte, opravdu zakrní duchovně a duševně, jsou to nebezpeční fašisté všedního dne, kteří nečtou, protože zároveň k tomu přispívá ještě jedna věc. Pokud někdo čte, je sám se sebou, ponořen do svého světa, tak ho to mění, proměňuje, obohacuje. A kdo prostě čte, tak přemýšlí. A kdo přemýšlí, tak není tak snadno zmanipulovatelný a ovlivnitelný. Je tady pevný, stojí tady, ví vnitřně, že není sám. A zároveň i pro lidi ještě tady taková věc, protože jsem zažila v životě taky hodně dramatických situací a existuje jedno zásadní přátelství, které nelze nikdy zničit a to je přátelství s velkými autory, autorkami a jejich knihami napříč stoletími. Tam neexistuje, že je literatura minulá, současná. A toto přátelství je nesmírně hodnotné. A samozřejmě je to taky velká práce prokousat se náročnými romány, ale to, co to s člověkem udělá, jak ho to obdaruje pro zbytek života, to je dar, který si může navíc zasloužit každý. Skvěle si to zdůvodnila, děkuji za tu odpověď a za rozhovor. Tak a přeju ti krásný pobyt ve Švýcarsku ještě dál. A diváky zvu, sledujte nás, ještě bude několik jiných autorů. Takže sledujte je, děkuji za pozvání. A ještě jsem chtěla říct jednu věc. Já bych také chtěla zdůraznit, že nejen je důležité knihu napsat, ale taky je stejně důležité najít někoho, kdo jí porozumí. A první člověk, kdo knihám porozumí, jsou kvalitní překladatelé. Myslím tím, že nejde jenom o znalost jazyka, ale jde i o to, jaká je to osobnost, bohatá, vzdělaná, sečtělá. Já jsem měla obrovskou radost a obrovské štěstí, že pro Slovinsko jsem tady potkala Tatianu Jamník, která mě dnes moderovala, když jsme si povídali a je to pro
mě také dar. Prostě že ta literatura vlastně nabaluje kolem sebe i další a další přátelství. A to je náš paralelní svět, který můžeme vytvořit vůči tomu brutálnímu, zjednodušujícímu ekonomickému pragmatismu, který nás teď zaplavuje. Ano, souhlasím. To je vlastně svůj svět, ten bezpečný svět, ty bublinky, když jsou bublinky, je to prostor bezpečí, takže Rádko, já jsem taky ráda, že tě znám a vlastně já si myslím, že jsem šťastnější konečně, takže díky moc. Já děkuji. No a jsme v kontaktu. Ano, ano. Tak hezký den.